Vítejte v obci Dolní Morava, ležící na úpatí Kralického Sněžníku v Národní přírodní rezervaci. Tato obec je známá nejen díky nádherným sjezdovkám zdejších skiareálu, ale i díky unikátní rozhledně zvané Stezka v oblacích či Mamutí horské dráze a také dětskými zážitkovými parky. Dům, ve kterém bychom vám rádi nabídli apartmán ke koupi, leží v těsné blízkosti skiareálu Větrný vrch. Apartmánu o dispozici 2+1 dominuje obývací pokoj s krbovými kamny. Dětský pokoj s palandou a rozkládacím lůžkem poskytne dostatek prostoru pro odpočinek i hry vašich dětí po návratu z výletu nebo po pobytu na sjezdovce. Kuchyně je vybavená kuchyňskou linkou s dostatkem úložného prostoru, varnou deskou, troubou i lednicí. V předsíni je šatní stěna, prostor na odložení věcí i na pračku. Je to i vstup do koupelny se sprchovým koutem a také na samostatnou toaletu s umyvadlem a sprchou pro intimní hygienu. Vstup do apartmánu je zajištěn kvalitními bezpečnostními dveřmi. V prostoru na pračku je umístěn i plynový kotel značky Protherm, který rozvádí teplo do radiátorů v celém apartmánu a také zásobník na ohřev vody. K apartmánu náleží i zděná garáž před domem. Uvažujete o tomto apartmánu pro víkendové bydlení nebo jako o vhodné investici? Pak si neváhejte domluvit osobní prohlídku. Vaši realitní makléři Konečný Jan a Bohdana Polgárová, Remax Deluxe, Brno.